Jsme rádi, že sledujete sportovní dění na Třinecku. Vítejte opět u fotbalového speciálu. I v tomto případě věnujeme vysílací minuty významnému stoletému výročí třineckého fotbalu. Tentokrát jsme si povídali s trenérskou ikonou klubu, Otolancem, který 51 let svého života zasvětil výchově mladých fotbalistů. Na úvod si neodpustím, i když je tady teplo, rozehřívací otázku. Když řeknu fotbal, co vás napadne jako první? Protože to je, ta asociace vždycky přijde jedna většinou a je velmi důležitá. Takže pro vás fotbal, 100 let třineckého fotbalu. Co vás napadne jako první věc? Od malička. My kluci z kolonie jsme mydlili s balonem od rána do večera. Nebyly kladeny na nás takové těžké, jako to mají dneska děti ve školách. Učit se. My jsme to měli volnější, tudíž jsme měli větší čas věnovat se té kopané. No. Fotbal je jednoduchá hra. Nemusíte být špičkový, ale musíte tam jít tu. Kenior nebyl světový fotbalista. Byl to Třinečák. A v lize měli z něho obavy. Bujok Karel. To samé, že? Takže Adolf Večko, to už byl trošku starší, ten už potom nehrál. Třinec hrál krajský přebor, ja? A bylo 5000 diváků. Dneska jsem zklamaný, to, co oni chtějí ti lidi. Tu se hraje druhá liga, druhá největší soutěž. A troufnu si říct, že velmi dobrý fotbal, i když se nevyhraje, protože fotbal se nehodnotí jenom vyhra. Že? Ale teď si vemte celý oddíl. Když se tak podívám, jak krásně, jak těch dětí kolik tu je. To je kolem 500-600 dětí, jestli se nemýlím. Že? A tam by měli být trenéři trošku, aspoň já jsem to razil, nejenom fotbal, ale určitě lidskosti. 88 let budete mít, pokud jsem správně počítal. Budu mít 11.7. Přesně tak. Tak musím se zeptat na tohleto, protože celý život vlastně, celou kariéru fotbalovou, vy tak trošku žijete s tou nálepkou, že jste na srdce. Jakým způsobem to ovlivnilo vaši kariéru? Protože no tak, fotbal jste hrával, ale pak jste byl 51 let trenérem, jo? Takže ta diagnóza, ta mě velmi zajímá. No nevím, jak to je dneska. Když jsme měli zdravotní průkaz ke každé registraci, co půl roku se chodilo do doktora, no a ten povol. Pokud jsem hral za dorost, to nic, ale pak měl jsem 17 roku, tak něco kolem 17 roku přes a chtěli mě ostaršit, abych mohl hrát za starší. A tam už ta prohlídka byla důkladná. No a doktor Šímek nebo Šimon, tak nějak mi řekl, chlapče, ty vrcholový sport nemůžeš hrát. To byl jeden poznatek, to byl pro fotbal, ale hokej jsem hrál taky. A tam byl doktor Fischer, on byl později chirurgem, neurochirurgem v Opavě nebo tak nějak. A on tu začínal v Třinci. A on mě prožil, tak tamto, ty máš normální sportovní srdce. Já jsem běhal s něma a nic jsem necítil, že bych mě nějak to... Jak jste to zavnímal, tu diagnózu a vůbec, co to udělalo s vaší kariérou? Přestal se hrát? No tak, už mě nestavěl, už jsem byl trošku na okraji. A mě to nevadilo. Já jsem hrál s klukami, převážně s našimi klukami tu. Ty Bčka to byly naši. No a to jsem mohl hrát. Bo to nebyl vrcholový v těch pomářích. No tak tam jsem byl spokojený. No. A už tam v tom období se formovala vaše trenérská dráha? Nebo jo, to přišlo z učelnic najednou? Jak to přišlo? Přišlo. Tehda trénoval Ačko pan Labaj. To bylo o první lize, nebo tak nějak v první lize, to už to nepamatuju tak důkladně. A on přišel ke mně a právě ty otíku, jednou musíš skončit. Právě tak nešel bys pomoct. Tak jsem se přihlásil, chytlo mě to. Víte, jak to je krásné, jak přijdete a děti přijdou 5 roku, 6 roku, ty negramotné pohyby, spadne toto. Ja? A najednou za rok vidíte, jak už jsou jiní, chápavější. Je to krásné, no. Z těch hráčů, které jste vychoval, jo, kteří došli nejvíc nahoru, tak vzpomeňte. Já vám něco řeknu. Tak já to nemůžu říct, že já.
Já jsem byl jeden článek z toho. Ja? Tam potom je dorosty a tak dále, že? Ale co jsme napočítali? Ligu, co hrala, a i reprezentanti, to jich bylo 17. Že? Reprezentovali bratři Kulové, ty byli výjimeční. Zdeněk Češlar, ten byl taky výjimečný. Brankář Kopka za Prešov, Brno, Pastorek René. Bylo jich hodně, no, tak všechny nemůžu jmenovat, protože už to tak nemyslím. No. Kdybychom se zastavili u bratrů Kulů, no? Tak říkal jste, že byli naprosto výjimeční a dokonce některé i veselé příhody s nimi máte. Oni byli první na tréninku, kluci se scházeli a oni už dres a už pimplažili s balonem, ja? A přijeli na kole z Těšína. Že? A když jsme končili, to já jsem už byl převlečen a já jsem musel vyhnat. Ale pane trenér, ještě je vidno. Takže žili oni měli ten... strašně rádi fotbal. A dokonce jeden z nich mi řekl, pane trenér, my bychom chtěli reprezentovat. Věříte, že se jim to splnilo? Na turnaj jsme jeli do Trnavy, mezinárodní turnaj. A oni onemocněli obodvo zarděnky, či co, nesměli. Ale oni už dva dny předem vyfasovali věci. Že? Tak já jsem tam jel proto, pro ty věci. A oni se oblekají, oni jedou se mnou. Že? Tak horko, těžko je udržel. Že? Ten otec jeho tak a právě ještě bude turnaj a bude žrat. A měl pravdu. Vy máte veselou příhodu s Karlem, když měl jet na nějaký turnaj se školou a on to zaměnil za bráchu. Jak to bylo? Aha, to bylo, no, pokud ještě pamatuji trošku, tak byly ty závody, to byly tehdy školy, závody, já v běhu, na vytrvalost, jo. No tak vyhrál to ten Karel, že? No a teď přišel a říká mi, já nemůžu přijet, protože musím školu reprezentovat. Škola mě neuvolní. No ale a my hrajeme na Baníku. Přijdeme do kabiny, já je poznal, protože Karlík má tu jizvičku. Ale v té době nerozeznali, když byli stejně oblečeni. Přijdu a dívám se a Karel se staví na střetu. Ne, Karel, ještě jsem nevěděl. Já myslím, že to je Vlastík. Tak, no to je Karel. Vlastík šel zavodit místo něho. Pojďme ještě, pane Lance, k té historii. No. Rok 1963, jak jste ho zažil, ten postup do nejvyšší soutěže? Postup do první ligy, to byl svátek u nás. To máte, to šly proudy z Borku, hudba hrála, to bylo nadšení, že? A dneska to nemají ti lidi, to nadšení z toho fotbalu. Chodíte ještě tady na fotbal, jo, to sledujete fotbal. Druhou ligu, teď. Takže co říct na ten třinecký fotbal z vašeho pohledu? Tak druhá liga je druhá liga, to je někdy ligové zápasy, že? Tak to si musíme vařit takový Třineček, že? A malé městečko Plíšací. Má fotbal druholigový, to nám stačí. Co by pomohlo, pane Lanc, třineckému fotbalu z vašeho pohledu? Co by pomohlo? Mm-hmm. Pokud nebude masovost, nebude ani špička. Teď se mluví, když pyramidy jsou vysoké, ale musí mít základ. Holky hrají fotbal, jo. Už i v Třinci. No, co když, na to říct? Když jsem končil, to tu byly, chodili dvě holky. No, to je dobré, ať to zkusí. A víte, že hrají lepší ten fotbal jako ti chlapi? Já jsem se díval na to národní mužstvo a já jsem zíral, jsou ohledu plnější. Nehrají surově, nefilmují. Nebo to dneska trošku se ho dotkne, umíre a leží a naříká, převrací se. Potom se dívme, že v televize řekne babička, že chce doktora od fotbalistu. A proč? A pan, on leží, umírá, něco mu dají a on už je zdravý. Udělal byste něco jinak v té 51leté trenérské kariéře, kdybyste tu možnost měl, nebo prostě jste tak, to prožil naplno a je to nejvíc, co jste dosáhl? Já jsem se zadrhl, protože nehrál jsem ligu. Byl jsem přihlásený na to, co Lábaj měl, Tržův ústav. A byl ten Tyrlík, Kraus a já. Kraus, to je samozřejmě.
to byl borec, že? No, já jsem udělal taky zkoušky, ale jelikož z města tu Střince nemohli jít víc jak jeden, že? A Tyrlík, ten byl zase gymnasta, no tak ten šel. To byla jedna. No tak jsem říkal, to nic, na příští rok. No jo, na příští rok ano, ale měli přednost ligoví hráči. Pak jsem si řekl, ale tak já si naučím sám věci. To a hodně jsem zháněl literaturu, psychologie dětí. To je důležité, to poznat to děcko, proč tak dělá, nebo co tak je. Že? K tomu, tak to jsem bifloval. No. Co byste popřál Třinci do těch dalších let určitě? Co jim popřát? No všechno nejlepší. Výsledky. A aby se zase podařilo postoupit do první ligy. A aby tu bylo plno, aby tu byl nový stadion. Bo ten tam je tak krásný. Ale je velký moc, taky atletický. Že? Ale ten tu tak jenom pro fotbal. A aby byl plný. Protože ten hráč, když chodí hodně lidí na fotbal, ja, tak ho to žene. A je schopen vydat ze sebe víc než normálně. Takže plné stadiony diváků, kvalitní fotbal a co víc, no. My se máme tak dobře, že už není co přát. Příště se před prázdninami uvidíme naposledy a určitě u jiných sportů. Více neprozradíme. Mějte pěkný den.